je jahodová pomazánka. Že z toho... Co je to za psa, Bobí? Máme ty naše kusáky, Kamile, pojď na cílovku. A vy jste vyšli doma? To musí spálit a toto sám musí sněst. Tak když takto dajte do mikrofonu do sáčku, a tak už se spolu, ale to šlo. Smrdil, takže se zvedla ke zbočku. Jej, asi odkala nebude. Cože, tady, tady, říkám, to jako to vás ve škole asi neučili, víš? Mají klasickou, žádnou digitálku. Obyčejnou posuvku a říkám, že jste mohl být zložit ten šlůj. No to bylo slabé teď. Vidíš, já bych ho dělala přes hlavu, ty to umíš normálně bez hlavy, ty jsi dobrý. To je parakotoul.